Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u šoty, která se vám povede jednou za uherský rok. S KV3 do skauta, skoro ještě úplně nedoměřeno a trefeno, no nic. Vítám vás u 36. pokračování mého seriálu, který se věnuje vítězným znakům na děle, konkrétně třem vítězným znakům na děle, které se mi kdy podařilo na kterých strojích doposud získat. V tomto 36. díle se tedy podíváme na stroj KV3, což je ruský těžký sedmičkový stroj. Už je tady s námi poměrně dost dlouho. No a poměrně dost dlouho je vážně špatný. Kdo chcete se podívat blíže na tento stroj, odkaz na recenzi na KV3, mou recenzi naleznete v popisku tohoto videa, jak jste zvyklí. A Mannerheimova linie rozhodně jsou tady horší mapy proti žáky, ale pokud vám tam kolegové nenajedou na ten heavy flank, tak sami tady rozhodně nic neuděláte. Kdo neví, co jsou vítězné znaky, tak jsou to takové hlouposti na děle, které občas ti z nás, kdo prostě chtějí si něco dokazovat, tak získávají tady tyhle ty odznáčky na děle a v této bitvě tam byly ještě dvě, pochopitelně. Jinak já jsem točil k tomu video, jak získat a vůbec co to jsou vítězné znaky, nebo jak na vítězné znaky na děle, takže mrkněte opět popisek videa. No, pojďme se věnovat bitvě jako takové. S KV3 je každá bitva obtížná a nemusíte být zrovna v pozici top týru, to znamená jezdit třeba proti pětkám a šestkám. Takový matchmaking je sice fajn, ale ani to nezaručí tomuhle stroji, že bude jak ryba ve vodě. Kor, když potřebujete nějaké to poškození a hodí vám to matchmaking jako je tenhle, to znamená devítky, úplně to nejhorší, co můžete potkat a úplně asi největší noční můra pak v rámci devítek proti KV3, nebo z pohledu KV3 je americká T-95 v podstatě bez šance jakkoliv ji penetrovat. Tenhle ten stroj je vybaven, myslím tedy KV3, 122 mm trubkou, klasickou ruskou, to znamená 175 pene se základní municí, 390 alfa, 217 na goldu. Ta alfa je samozřejmě parádní, jenže to musíte trefit, to musíte probít. A to je dost často problém. Co jsem tam se snažil dělat na tu T95, jakkoliv ji zdržet, trackovat ji, to je jediná moje šance a pomoci tak svým spojencům, respektive třeba Artinu, abych ji umožnil trefit tenhle ten stroj a něco z toho třeba i měl, vidíte, že ani netrefu. Defender bohužel tam jako zajel tak, že T95 už si teďka nemůže všímat. Já jsem tady nabil gold. Aspoň se doufal, že něco trefím, ne, ještě mě navíc Artina dala ochromení. Co bych chtěl vyzdvihnout, nebo spíš na co poukázat. Vidíte, že já jsem byl tady jednu bitvu, no to jsem samozřejmě nevěděl, ale velmi jsem se blížil těm třem znakům. Vlevo dole je ukazatel, ten tomu nevěnujte pozornost, ten s tím nemá nic společného. A, tak byl jsem velmi blízko třem znakům, řekněme třeba nějaké 0,5%, dejme tomu. A přesto tady nejedu full gold. Ano, už tady je prémiové žrádelko, to jako už bez bázně a hany. Absolutně jako nemám s tím problém. Pokud jste na 94,5%, tak to považuji za celkem samozřejmé, ale i tak tady nejedu full gold. Prostě ne, že by mi bylo stydno, je mi líto těch kreditů. A neřekl bych, že by mi to až tolikrát jakoby pomohlo. Tak, T95 samozřejmě tady mi to pomáhá, tady potřebuji střílet, kam je to zelené, trefovat, takže mířím jako naprostý vandrák. A zrovna on má 386 HP, ale je pravda, že tady už jede Lorena a to je pro mě daleko jako zajímavější cíl. A víte, že je to červené všude, v lepším případě oranžové. Tak, tady Chrysler a zase ta Lorena. Přece jenom, co si budeme povídat, je to v tuhle chvíli snadnější cíl, ale to musím trefit. To je přesně tenhle ten stroj.
úplně ukázkově, prostě netrefujete, neprobíjíte a dáváte nízké roly, 374, předtím 381 a předtím 351. Takže zatím nic moc. Tentokrát 410, no sláva, aleluja. Tak, ještě je tamhle Chrysler, snažím se tady hrát přes Double Bush. Je to 4-8, já jsem tady sedmička v devítkách, takže jakýkoliv zisk, co se týká poškození, je pro mě dobrý. No ale samozřejmě není dobré to, že už tady Chrysler sjel a já jsem tady, no, docela v prekární situaci. Ale já potřebuji tady toho Chryslera se zbavit, aby tady nevykukoval, nenajížděl. On sice nesklopí dělo, ale bude mě tady spotit pro Artiny, bude mě tady spotit pro své nepřátelé, kteří tamhle můžou vykukovat někde. Nic moc. Každopádně, tady využiju toho, že vidím mu na ten motor a ano, je to šťastná rána. Na druhou stranu je šťastné to, že jsem dostal od T95 za 862. No sakra, to bych si hodně chrochtal. Samozřejmě, že Artina, naštěstí je to M12, takže tam může mířit jak dlouho chce, ale stejně pořádně netrefí, takže zaplať pánu za to. Tak, T34 trojka, no dotlaču to tam, tlačím to očima, ten aim, a bohužel, no tak budu si myslet, že jsem já mířil špatně. Mě tady samozřejmě zachraňuje jenom tady ten šutr. Zkouším to tam, vyzkouším to, bylo to chvilku zelené, no tohle to byla špatná rána, uznávám, ale v tom, řekněme, presu, že už prostě tady potřebujete ještě co nejvíc toho udělat, protože nevíte, co se stane příští bitvu, někdo vás zapálí, dávám amorek, Artiny vás ubíjí k smrti, Ebrové si na vás mocnou, cokoliv se může stát, nemůžete to riskovat. Potřebuju odhadem těch 3200 kombinovaného poškození, alespoň tak. Já se nebudu vyjadřovat k tomu, jestli je tenhle ten stroj náročný markování. Já se budu jenom opakovat, já jsem ho omarkoval, já jsem na něm získal ty 3 vítězné znaky, tudíž každý je toho schopen. Ale je to jednoduché? Ne. Stejně tak jako u řady jiných strojů, nebo u většiny jiných strojů, za mě to není jednoduché a jsem rád za každý stroj, který se mi podaří omarkovat, ať už je to 5, 8, 9, 10. Všechno to považuji za nelehký úkol. Tak tady nevím, co dělá ta IS-22, ale já ho cinknu, nebo respektive dám mu jenom pásy. No tak jo. Artina vypadá to, že by mohla, ano, udělá svoji práci a naštěstí Standard B také udělal svoji práci. Artina naštěstí mě také pořádně netrefila, takže mi to dal jenom za 183 a já můžu děkovat všem svatým, že jsem ještě přežil. Celkově ten tank není to moc rychlé. Ten pancíř funguje hlavně proti těm 5, 6, i ty 7 už vás pářou. Jakmile ten nepřítel ví, kam vás střílet, tak je to úplně bez problému, a jakože ty plochy, kam vás střílet, nejsou zrovna malé. Otáčí se to pomalu, dělo neposlouchá, tragédie. Každopádně, teď jsem tu T-34 toliku dodělal, ještě že tak. A já jsem si říkal, ta Artina nebyla někde ona na tom jihu, tak jsem se teďka znejistil a říkám si, ano, já vlastně bych měl jít spíš tady do toho dělíku, než tady možná jet zpátky. Tak mě to tak jako šrotovalo v hlavě, pořád jsem tak jako doleva, doprava a on mi to pak vyřešil tady Tiger, protože přijel a já jsem si říkal, no já, když takhle budu na ně vycouvávat, tak on si zajede, bo on přijede a trefí mě. Takže já pokud ho teď nedokážu trefit, tak já bych měl zajet tam dolů. Zkusím to, jedna rána kapitána, no nevyšlo to a teď už jsem si to uvědomil a říkám, ne, já pojedu tady pod tu skálu, to je moje jediná šance, ještě jsem si říkal, ještě jedna rána, ještě jedna šota, určitě mi to vyjde, samozřejmě, člověk tomu chce věřit, jo. Přitom takovéhle rány netrefíte prostě 15 ze 16 pokusů a ten 16 dingnete. Teď už bych to teoreticky měl mít v kapse, ale byly tam možná nějaké tracky, takže já si nejsem jistý, protože ono vám to samozřejmě na těch znacích nesčítá, jak spotting damage, tak tracking damage, takže nejsem si jist a věděl jsem, že určitě toho Tigra a možná nějaká ta ještě jedna šota by neškodila, abych si to pojistil. Je celkově to markování za mě jako někdy ty mapy typicky třeba
třeba ta čínská velká zeď, to hranice říše, to třeba mi vůbec nesedělo, nebo třeba dálnice, kde tam nepřátelé nás prostě zdecimovali v tom městě a já třeba ještě pořádně nedojel na místo. To je asi největší bolest tohohle stroje, že vy nedokážete se dostat ještě někam na pozice a už vidíte, že je to 0-4 a máte velký problém. Dubový lesík také, kolikrát prostě artiny a no. Hlavně v těch devítkách tenhle ten stroj se velmi, velmi těžce prosazuje. Jak říkám, ono, i když jste na topu, tak nemůžete někam vyjet a na parádu. Není to něco jako když jste na topu prostě s Defenderem. A nebo třeba, nebo i třeba s Tigrem P, jako ten je na, když je na topu, tak je na tom hodně dobře, i když se jedná o celkem bídný stroj. KV3 je opravdu pozůstatek starých dob a bohužel na ní se to moc nezlepšilo, zatímco přibyly nové tanky, nové větve, které tenhle ten stroj v podstatě potichu decimovali, zdecimovali a decimují možná i dál. Ty rány, když dáváte, je to pěkné. Je to pěkné za ty 400, ale jak jste viděli, těch rolů moc nebylo. Takových těch, kterými bych se mohl u tohle stroje chlubit. Ale tak ten fear factor z hlediska toho, že nepřátelé vědí, že jim plácnete za 4 kilenka, ten tam pořád je. A to je v podstatě možná to jediné, co vás ještě jakž tak zachraňuje. Samozřejmě úhlování a tak dále, musíte se pořád mrskat. Ale bez té prémiové munice to budete markovat velmi, velmi obtížně a řekl bych velmi dlouho a možná, že se to výsledku nikdy nedočkáte. Teď já koukám N12 tady, no tak počkej. A já byl svým způsobem naštvaný, co on udělal, protože on mi nechal jenom 11, ne 12, ale 11 hápek. On se tam o tu skálu narazil. Sice mám kill, ale kill je mi absolutně k ničemu, pokud chci 3 vítězné znaky, nebo pokud chci 1. V této situaci opravdu ano. A říkal jsem si, dobrá, nepřítel bude muset na mě vyvinout nějaký tlak, pokud chce vyhrát. A on chce určitě vyhrát, respektive má v podstatě 2 standardní tanky oproti tomu, že já jsem tady s 294 hápky a máme už jenom jednu artinu. Je to 2 minuty do konce, už to trvá hodně dlouho. Já tam měl jeden, myslím, že blind, možná 2, ale nejsem si jist, respektive teď už ano, ale v době konání té bitvy jsem si nebyl jist, to bylo to, jak jsem tam střílel na ty heaviny na začátku, které tam najížděly a třeba se despotly. Možná tam ještě nějaká ta rána na T95 prošla, nevím, ale teďka hledám Tigra a vidím tady toho super helketa, kterého jsem také překvapil. Teď konečně mě dílo dopřálo a mám roll 444. Ještě si pro něj dojedu, ale musím dávat sakra pozor na toho Tigra. Výborně. Naštěstí on by mě těch 294 hápek asi neměl na tu ránu dát. Mrkneme se. Už máme necelou minutu. Tak co ta kopulka, ta věž? Ne, samozřejmě, že ne. Takže jedu tak dolů, abych mu to trošku stížil, aby na mě nesklopil. Už míří a já také. Nakonec 4. killem ukončí tuhle tu bitvu a myslím, že pak jsem po bitvě zjistil, že žádný blind tam nevyšel. Většinou mám ty bitvy, kde získám 3 vítězné znaky, takové jako nic moc, třeba je to tankista 2. třídy, 3. třídy, mám tam třeba nějaký spot, ale moc to nenastřílím, moc to není akční, já si myslím, že tohle tentokrát se opravdu vyvedlo a bojoval jsem do posledního dechu, nakonec to vyšlo, tankista hrdina, to je samozřejmě moc pěkné, ještě tady mám spojence medaile, ale to nejhlavnější pro mě jsou ty 3 vítězné znaky na děle, které se mi podařili získat na KV3, takže už zdobí tento stroj na jeho děle. A tím pádem KV3 má čestné místo v mé garáži, protože možná víte, možná nevíte, veškeré stroje, na kterých se mi podařilo získat vítězné 3 znaky, tak si nechám v garáži bez ohledu na to, jestli jsou OP, skvělé, nebo jestli je to totální šrot. Takže Mannerheimova linie pro KV3, super, nakonec výsledek 3469 poškození, 4 kg, 1483 base expu, 1530
poškození zastavené pancířem, tam jsem ještě se komentářem nezastavil u toho, že jsem tam jednou odrazil tu T-95. Je pravda, že to asi bylo někam do pásu, když už jsem jakoby zacouvával, ale bylo to také šťastné, mohl jsem klidně skončit, ale bez toho štěstí také spoustu tanků prostě neomarkujete, vy potřebujete mít štěstí na mapy, potřebujete mít štěstí na spoluhráče, ale konec konců i na ty protihráče, aby se moc rychle nerozpadli, nebo vás zase nepřijeli a tak dále, a tak dále. Minus tam byl, ale to mě absolutně netrápilo, vemte si, ale kdybych to jel full gold, tak to není 50 000 minusů, ale tak 150 000 minus. Výsledek je nakonec skvělý, i přesto všechno KV3 rozhodně nedoporučuji si nechávat v garáži, není to zábavné, není to dobré. KV3 ozdobená třemi vítěznými znaky, u mě tedy zůstává navždy v garáži, ale vám bych doporučoval pokračovat v té linii KV4 a tak dále, případně ty jiné stroje. To je tedy všechno z tohohle videa, doufám, že se vám líbilo, můžete určitě napsat a rád si to přečtu v komentářích, pokud máte KV3, jak se vám s ní hraje, jestli jste třeba také omarkovali tenhle ten stroj, nebo se na to chystáte. Určitě budu rád, když zjistím, že nejsem jediný blázen, který tohle to se třeba pokoušel a nakonec tedy úspěšně omarkovat. Upřímně jsem za to rád, protože některé ty bitvy byly vážně, vážně smutné. Kdy jste prostě netrefovali, já jsem netrefoval a nepřítel přijel a pim a já měl prostě 300 hápek. I to bylo, no a pak už člověk byl rád, že nějak jako skončil tak, že třeba jenom o 0,5% spadnul. No, to byly horké chvilky. Teď už je veselo, to je všechno. Díky moc za pozornost, pokud se vám video líbilo, zanechte like, zazdílejte a tak dále, a tak dále. No a já se budu těšit u dalších replayů, recenzí a návodů z vodka. Mějte se.